Den. Chtěl bych moc poděkovat všem lidem, kterým není lhostejný osud Milánka a jakkoliv přispěli. Hlavně bych chtěl poděkovat vedení Horácké Slávie, hokejistům a fanouškům tohoto klubu. Nesmírně si vážím všeho, co udělali pro Mildu. Mrzí mě, že nemůžu poděkovat osobně na stadionu, ale momentálně jsme s Milánkem a manželkou v Klimkovicích na rehabilitaci. Takže ještě jednou velký dík všem, co pomohli, a přeju třebickým hokejistům, ať se jim daří. Děkuji moc všem.